Korejská republika je naším třetím největším partnerem v Asii. My jsme se shodli na tom, že obě země chceme volný obchod, chceme, aby Světová obchodní organizace fungovala. Já jsem informoval pana prezidenta, že měníme zásadně naši strategii v ekonomice, v průmyslu, že úspěšně nebudeme dávat pobídky každému. Je to skutečně o tom high-techu, je to o startupech, je to o tom, že usilujeme, aby Česká republika získala centrum excelence. Nám přišlo minulý rok 410 tisíc turistů z Korejské republiky, že naše země je velice populární i díky tomu seriálu nebo filmu Lovers of Prague, takže to je jako skvělá zpráva. Mluvili jsme o zbrojařském průmyslu. Já jsem pana prezidenta informoval o tom, že naše zbrojařská výroba se znovu staví na nohy. Potom jsme probrali jadernou energetiku. Já jsem informoval pana prezidenta o situaci u nás. Lithium, Korea má know-how na využití lithia a jsme se domluvili, že bychom skutečně už intenzivně začali nějakým způsobem komunikovat. Naše kulturní spolupráce je taky skvělá. V budoucnu chtějí Korejská republika otevřít Korejské kulturní centrum v Praze. Já už jsem říkal, korejské firmy zaměstnávají u nás 12 000 lidí. Z hlediska našich investorů je to stále jenom jediná investice v Busanu, kde má vzniknout první český mini pivovar. Naše vláda jednoznačně říká, že 87% exportu do Evropské unie je velká závislost. Musíme se vrátit na trhy, musíme se vrátit do Asie. A já říkám za nás, že určitě proto uděláme maximum.